naše rodina má hudbu za prokletí. Nikdo z nich mě nechápe, ale vy byste mě chápal. Řekl byste, ať jdu za svým srdcem. A využiju moment. Takže, jestli vám to nevadí, tak půjdu hrát na náměstí. Stejně jako vy. Señoras y señores, buenas tardes, buenas noches. Milé dámy, milí páni, buďte nám tu přivítáni. Chci být váše vám dnes hrát, svojí hudbou radost dávám. Rodinou je vaše přízeň, domov mám, kde píseň zpívám. Bez dva. No, tada! Mrtvý jak živý. Víš, Migueli, tohle místo žije ze vzpomínek. Kdo na tebe vzpomíná, dá tvou fotku na oltář a ty ho pak jdeš přes most na Dia de Muertos navštívit. Pokud nejsi já. Jo, každý snad zná Juanitu. Je šilhavá trochu blázen. A zub má sem a druhej zas ven. To, čím se máš stát, nelze potlačit. A ty, můj prapravnoučku, jednou budeš muzikant. Ty a já jsme umělci, Migueli. Nemůžem patřit jen jedné rodině. My jsme tu pro celý svět. A u mě stroj začíná. Vzpomínku máš, když přijde loučení, vzpomínku máš. Čas lásku nezmění, i když jsem dálce veliké, já dál tě v srdci mám. A každou noc ti potají svou píseň, zaspívám vzpomínku. Já ji milovala. Pamatuju si ten pocit, když můj manžel hrál a já jsem pěla a svět jakoby nebyl. Ček je malý sladký andíleček, babičina Angelito. A tvoje muzika ho nezajímá, mariáči. Nepřibližuj se k němu. Aj, pobrecito. Jsi v pořádku. Přece dobře víš, že sem nemáš chodit. A teď alou domů. A hned. Ale Migueli, máš rodinu, co ti pomůže. Ty jsi Rivera. No a Rivera je... Švéc, já vím, skrz na skrz. Přesně tak! Haha! Berto, otevři nejlepší lahev, jsi si připí. Já nechtěl! Miguel? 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 Jsi tady? Tady jako tady? A vidíš nás? Nás! Kde je mama Imelda? Asi bude vědět rady. Pomoc! Chudák mama Imelda, nepustili ji přes most. Skejsla tam na druhé straně. Strýček Oscar? Strýček Felipe? Ahoj, Migueli. Jde o rodinnou záležitost. A v tom případě lze rodinnou kletbu zrušit rodinným požehnáním. To stačí? Ať ti někdo z tvojí rodiny požehná. No a všechno bude zase jako dřív. Ale musíš to stihnout do svítání. A sebe? Byl by Delacruz nejslavnější muzikant na světě, kdyby svůj schovával? Ne, nakráčel přímo na náměstí a splna hrdla zapěl. Mira, to připravují na večer. Fakt jo? No, jestli se chcete dostat k Ernestovi, tak na náměstí de la Cruze je soutěž muzikantů. Vítěz zahraje na jeho party. Papa je doma. Mama, jenom klid. Papa se vrací domů. Ne, mama, ale to nic, jsem tady já. A ty jsi kdo? Víš, že jsem tě v srdci blíž a že tam držím stráž, nežli tě sevřu v oběti. Jak se sem dostal? Já jen šel za... To je mocný pes Šolo.
průvodce zbloudilých duší. Jakého pak zbloudilce mi vedeš? No, Migeli, ty to! Povíte mi, odkud se známe? Jsme tvoje rodina, Micho. Stejně jako si mi hned vrátil mou dodávku. Nebo mini ledničku. A uvidíš. Nebo moje ubrousky, míla sos, tehení kost. Ale to byla nehoda. Chci zpátky svou kost, ty. Ne. Pěkně musíme udělat cestu. Ty lístky zavedou naše předky domů. Přece nechceme, aby jejich duše zabloudily. No, zdá se, že si vaše foto nikdo nevystavil. Frido, bez fotografie na oltáři přes most nemůžete. No, nepřijde mi úplně mrtvý. Něco mi říká, že to má co dělat s tebou. Kolikrát ti to máme říkat? Na náměstí je to samý mariači. To má z toho ochomejtání se na náměstí. Ten kolok stál. Hele. To si zaslouží přípitek. Na přátelství. Haha, kvůli tobě bych i hory přenášel, mi amigo. Salut. Přecinky vás vítám! Dáme si trochu muziky! Měl bych vás zavřít, až zčernáte, ale končí mi šichta a já chci navštívit svoji rodinu, takže vás pustím jen s domluvou. Že tam držím stráž, nežli tě sevřu v oběti. Oh.